Krásný den všem, je tady další díl pořadu Reality bez obalu a tentokrát přijal pozvání realitní makléř se specializací na investiční nemovitosti a na cold calling a není jim nikdo jiný než Juraj Sutoris. Juraj, ahoj, vítej. Ahoj Ondro, děkuju moc za pozvání, vážím se toho. Děkuji, že jsi přišel a my ještě než začneme s naším rozhovorem, tak bychom vás s Jurajem rádi pozvali na realitní konferenci, největší realitní festival tohoto roku. Je to 8.11., je to v hotelu Clarion, takže zakupte lístky, je to na www.realityfest.cz a mimo jiný Juraj Sutoris bude jeden ze speakerů, který bude mít solo přednášku, takže se máte určitě na to těšit, protože tam bude spoustu hostů, spoustu sálů a nabitý program. Takže vidíme se 8.11. a my jdeme na náš rozhovor. A určitě dodažte. Super, jdem na to. Juraj, mám tady takovou otázku na začátek, já abys to špatně nepochopil. Aha. Kde se vzal Juraj Sutoris? Já ti řeknu, proč tuto otázku pokládám, zajímavý. Protože ty jsi jakoby z těch realit, já jsem v realitách 13 let a vždycky někdo někde jako je, víš o něm, pak začne být třeba úspěšný a ty ses najednou vynořil a byl jsi. Tak kde jsi se vzal? Protože je to, jakoby já tě vnímám, je to tak 2 roky zpátky, 3 roky, může to tak být? Když jsi začal jako být hodně vidět, je o tobě hodně slyšet, máš taky svůj podcast, začal si rozjíždět i svůj tým, budeme se o tom dneska bavit, tak kde jsi byl předtím? Protože ty reality, co je potřeba říct, je, že děláš od roku 2012. 2012, 2013 přesně. No kde jsem se vzal, asi správně jsi to zaregistroval, no je to zhruba jakoby 2 roky a je to vlastně takový přechod, kde já jsem předtím dělal ve společnosti Porta Invest, to klidně můžu říct, kde jsem vlastně působil necelých 7 let. A od asistenta až po ředitele akvizic, tím, že vlastně je to realitní kancelář, která se specializuje na prodej jakoby větších investičních celků, činžovních domů, obchodních center a tak dále. A začala dělat vlastně i vlastní akvizice, takže se stala developerem. No a do té doby vlastně jsem se tak nějak styděl za to, že vlastně dělám v realitách. Takže si to moc nedával najevo. Přesně tak, nedával jsem to najevo. A jak jsem tam dal výpověď, vlastně šel jsem na vlastní triko, vlastní podnikání, tak jednak jsem začal sdílet svůj osobní příběh, to si myslím, že asi jako přilákalo pozornost a začal jsem si vytvářet svůj brand, no, takže tak. OK, super, děkuju. Takže jsem to zaregistroval správně. Jo, přesně 2 roky, no. Tak možná zaregistroval i ten první příspěvek. My tady máme hodně věcí, co se týká tebe na probrání, tak aby jsme to všechno stihli. Jedna věc, vezmu to postupně. Studený volání, cold calling. Standardní téma tady u mě na rozhovorech, spoustu makléřů, většina špatně, dobře, to asi jako není potřeba hodnotit, ať si každý vybere jakoby sám, ale ty se na to specializuješ. Přijde ti to v dnešní době jako věc, díky který nováček může rozjet svůj biznis, protože je spoustu makléřů, který jako tvrdí, nováčka na tom zabijete, není to možný, tak ty jako člověk, který si navolal tisíce a tisíce hovorů, tak je možný, aby nováček na tom rozjel biznis? Jo i ne. Já si myslím, že studený volání není pro každýho. A já rozděluji jako více forem studeného volání. A ono je to takové jako, to, že mi to jde, tak je vykoupený jako podle mě stovky nebo tisíce hodin prostě jako ty praxe. A ono je to takovej dar i prokletí, jo. Spousta lidí to nemá rádo, protože volá špatně, nebo to neumí, nebo na to jednoduše jako nemají koule. Já si myslím, že by to měla být součást obchodních dovedností, ať už vlastně jakýhokoliv obchodníka. Neříkám, že na tom postavit celý biznis, ale aby to uměl, protože, abych se vrátil zpět k otázce, myslím si, že určitě nováček se na tom dá utavit, pokud mu manažer řekne volej 2 hodiny denně. No, já jsem si to vyzkoušel, kdy vlastně jsem měl tým a vím, že tak jako nefunguje. Jo? A ty výsledky prostě můžou přijít až po nějakém čase. Takže může se na tom utavit určitě, není to pro každýho. Na druhou stranu, když člověk nemá jako na začátku do toho dát 1 000 000 možnost, tak prostě musí volat, no, ať se mu to líbí nebo ne. No. Musí si to vydřít. No. OK. Volá Juraj Sutoris ještě? Neustále. Díval by se, ale já nemám ani jednu zakázku přes marketing, nebo že by za mnou někdo přišel a řekl, budeš prodávat moji nemovitost. Nemáš? Ne, možná jednu. Dobře. Takže ty po těch letech jakoby nechodí lidi zpátky jako k
čím si myslíš, že to je? Tak jednak, že vlastně jako makléř působím vlastně půl roku. Jo. Takže ještě jakoby to portfolio klientů nemám. Předtím jsem dělal v realitách, ale dělal jsem pouze ten začátek, že jsem pro makléře vyhledával obchodní příležitosti. Ať už, že jsem navazoval kontakty s investory, potenciálními, ať už privátními, nebo nějakými korporáty, většími společnostmi, a jako majitel činžovních domů vlastně si mě už potom ani nepamatovalo, že jo? Protože já jsem to takhle vlastně ty nábory, o náběry, ono to je taky nábory, to je jedno, já říkám nábory nemovitostí, a jsem takhle přidal makléřům vlastně a oni to pak... Takže ty si navolával makléřům zakázky a pak si jim to dával, z toho si měl nějaký procento v té kanceláři, jakoby kde jsi byl. Takže přesně tak. A pak teď teprve před nějakou dobou jsi si začal navolávat sám na sebe a řešíš si to pro sebe. Samý, no. Jedeš furt to samý. A teď teda ale jedna věc, protože my jsme to naznačili na začátku, ty se specializuješ na investiční nemovitosti. Je potřeba říct, že ty... Teď nevím, jestli máš tuhle chvíli nebo nemáš portfolio, ale jakože bychom u tebe našli jedna kákáčko byt, to asi ne. No, jedna kákáčko ne, ale dva kákáčko jo. Dobře. Ale mám jenom jako jedno a to už teď půjde do rezervace a většinou to tak jako musím dělat v vozovkách za trest, protože... Doufám, že se nekouká majitel, který mu to prodává. Ale on to ví. Je to majitel fondu, jasně, se kterým řeším větší biznis, jasně, ale řekl mi, Juraj, mám tady dva byty menší, prodal byste i já. Samozřejmě, že ano, jasně, ale nechci to primárně řešit. Já chci prodávat to, co umím prodávat. Činžáky, obchodní centra, developerský projekty celý, tyhle ty větší investiční celky. No. Nechci říct, že mě jako... se nějak jako příčí prodávat byty, ten second hand, ale jako chci se specializovat na to, co okay, kde jsem doma. Tak. A tak ty jsi v tom jako úspěšnej, tak tvoje čísla jsou jako celkem vysoký, to, co my jsme se bavili. Kdy můžem říct? Řekni. V pohodě. Tak já jsem vlastně realitní makléře dělám rok, s tím, že první půl roku jsem se věnoval týmu, takže dobře, dělám rok prostě, jo, ale aktivně ho dělám prostě půl roku. Tak jsem se dostal na nějaký 4 miliony obrat, no, v provizích, no. Jo, tak na první fiskální rok dobrý, tak až budeme mít celý rok, tak si myslím, že to cíl bude... na příští rok? No ty ho máš určitě, to je jasný. Mám ho velký, já většinou ty cíle říkám, tenhle se nechám pro sebe, nechte se překvapit. Okay, bude to mnohonásobně víc. Okay. Protože vím, že ty jako nemáš problém s tím otajnit tady ty čísla a věci. Ty investiční nemovitosti, není to úplně jednoduchý. Doporučil by si nováčkovi, nebavím se o tom, že dneska jde do realit a má jít řešit činžák, vždycky k tomu potřebuješ někoho na nějakým back officeu na tohle nebo nějakou jako podporu, ale mně přijde, že nováčkové se bojí pozemků, bojí se velkých nemovitostí komerčních a pak nějakých činžovních domů. Ty ze své zkušenosti, odradil by si o tohle nováčky nebo by si naopak řekl, běžte do toho, jako samozřejmě teď si budeš házet makléře do svýho Já to je v pohodě, tak jako v tom, nevím, že by se na to někdo specializoval, jo. Většinou prostě je to tak, že buď to nějaký makléř ukradne někde nabídku někomu jinému, jak se to stalo i mně, že jsem měl exkluzivně činžáky na prodej a pak mě to přišlo od jednoho nejmenovaného makléře, který si to jako vystřihl fotky, já jsem dal za fotky a za homestaging jsme dali asi přes 150 tisíc a pak to jde jako jeho nabídka, že nafouknutý o jeho provizi a tak a že není problém a tak. Aj. To je prostě trh, jo. Nedoporučil bych. No, nemělo by se to dít. Tak je to trh, jo. Prostě je to divočina. Realitní divočina. Je potřeba se na to zvyknout. Asi bych to nedoporučil určitě nováčkovi řešit větší investiční nemovitosti, protože jednak tomu určitě nerozumí, na rovinu. Je tam spousta věcí účetních, právních, technických a není to jako prodávat byt. Jako říká se, že jako obor real estate je art of negotiation and selling. A ať prodáváš jakýkoliv suterénní byt anebo činžák, tak vždycky je tam milion průserů, jak se říká, a může to trvat dlouho. Ale u těch činžovních domů a větších jako nemovitostí... To riziko je větší. Je to specifické a musíš tam vědět x věcí. Jo? Prostě když se tě zeptá na zůstatkovou účetní hodnotu společnosti ve firmě, co je to SPVčko, jestli je to asset deal nebo share deal, jo, tak prostě ten nováček jako bude extrémně zahlcený. Ne, že by na to neměl, třeba jo, třeba to udělá, ale může se na tom jako zbytečně vylámat zuby prostě. A myslím si, že než se na tom naučí, tak jsou to 2-3 roky a nesmí řešit nic jiného. Dle mýho názoru. Okay.
ve chvíli, kdy ty, předpokládám, že ty investiční nemovitosti, spoustu z nich vůbec nejdou do inzerce. Nebo možná je většina. To tak, no. A teď, jak funguješ? Ve chvíli, kdy teda někdo dostane nějakou investiční nemovitost, který ty teda, teď se vrátíme krok zpátky, tak ty máš znamolání, nebo už se ti to balí? Já dělám pouze věci, které mám, jako makléř dělám pouze věci, které mám jako pevně pod kontrolou, to znamená, že na ty činčáky jsem měl normálně exkluzivní zastoupení. Dá se říct, že třeba z 10 nabídek mám jednu neexkluzivně, ale to je kvůli tomu, že si tam jako věříme. Uh-huh. Jo? A jako majitel není aktivní, jenom prostě pro jeho klidní spaní, to je neexkluzivně. Jasně. A zbytku se nevinu. Jakože by mi nějaký makléř poslal takovou tu indikativní nabídku textovou, prostě tady mám na prodej činžák, prostě tomu se nevenu, protože je mi jasný, že on to nemá pevně v rukách, když mi posílá textovou nabídku, a já si nechci zkazit jméno. Protože jako na ten rybníček pražský nebo těch investorů, co můžou koupit takovýhle typ nemovitosti, taky není jako přehršel, jak se říká. Měl jsem x zkušeností s tím, jak se to dá jako pokazit hodně, a ten had nakonec vždycky skončí jako u toho, kdo to nabídne tomu investorovi, takže u mě. Hmm. Takže posílej mě lidi, říkám, nevenuju se tomu. OK. Jednoduše. Jak dlouho v průměru, jestli to dokážeš říct, se takováhle nemovitost prodá? Protože rok. Rok? Hmm. Rok, okay. A to je jako, no, to tak průměrno. Měl jsem jako třeba, když jsme třeba prodávali, zprostředkovávali prodej Paláce Špork, to bylo za 2,4 miliardy cca, tam to kupovala pojišťovna Generali, tak tam to trvalo 2,5 roku, ale tam se vlastně řešilo ještě, tam byl takový jako nešťastná souhra náhod, že vlastně měl tam být jeden nájemce, který nakonec jako dělal velkou část toho výnosu, vycouval z toho, nebo něco se tam stalo, to je další historie, a hledal se za to jakoby náhrada, mm-hmm. takže takhle, no. A vlastně jako vždycky se něco stane. A teď ještě mi řekni, ve chvíli, kdy ty dostaneš tuhle tu investiční nemovitost, ať si ji navoláš, nebo ji dostaneš někde na doporučení, nebo ti to z něčeho vyplyne, tak jak sháníš investory? Máš už svoje portfolio investorů, nebo máš nějaký parťáky, s kterýma spolupracuješ, jako třeba makléře? Já nespolupracuju s nikým, protože nikomu nevěřím. Mm-hmm. OK. Ne, já to mám tak, jakoby... Jakože kdybych já přišel, tak... Nejspíš ne, no, nakonec, no. Protože... jakože kdyby ty jsi měl činžák a já měl investora, tak nepůjdem do spolupráce. Po půl roce třeba, jo. OK. A nejdřív se vždycky úplně stala na rovinu. Jo, já ne, říkám, ne, každým, bavím se odevřeně. Nabídka je nejcennější, investorů jsou tisíce. Já mám ve svém portfoliu asi 3,5 tisíce investorů, z toho asi 1200 jenom do činžovních domů. Jo, mám svůj vnitřní algoritmus, jak je vyhledávám, takže prakticky si neustále jako doplňuju tu databázi, tady by mě GDPR asi nepochválilo, ale jako tak to je. No a prakticky já mám strašně špatnou zkušenost ve spolupráci jako s makléřima u těch větších nemovitostí, protože makléři jsou líní si sehnat činžák na prodej, a pak jenom jediný, co umějí, tak umějí vlastně jakoby jsou přeposílači, jo. Jo, souhlasím. Mně chodí x jako mailů týdně. No, já se tomu nevěnuju, jo, pořád jako nějaký areál tohle, pak v různých skupinách jako vidíš, jak to tam dává každý týden někdo jiný, prostě. To není nic proti nikomu, ale prostě nabídka je jako nejcennější. Takže tak. Okay, no. Okay. A teď ve chvíli, kdy máš nějaký portfolio těch investorů, tobě přijde zakázka, jakým procentem, když bychom řekli, protože u nás v kanceláři taky je pár investičních nemovitostí, myslím si, že každému jich za ten rok pár prodeje, nespecializujeme se na to, ale něco máme taky za sebou. Ale jako velký procento je, že nám přijde něco, že i majitel nás třeba osloví a ta investiční nemovitost nedává vůbec smysl ekonomicky. Jak často se ti tohle děje? Že vlastně ty, když to spočteš, tak ti vyjde, že ten investor by musel být blázen, aby to koupil. Tohle se děje většinou, ale já mám takovou svoji metodu, kdy vlastně, teď jsem to dokonce i pojmenoval, jmenuje se to analýza potenciálu výnosnosti nemovitosti, kdy vlastně pro majitele zpracuju takový
dokument na základě jako získaných materiálů od něho a nějaký první callu nebo prvního setkání a ukážu mu vlastně, co vlastní. Mm-hmm. Jo? A když chce úplný nesmysl... Ty mu odevřeš oči. Spočítá mu to. Mm-hmm. Jo? Takže prakticky tohle je, jak kdyby jsi šel prostě do Night Franku, do JLL, neříkám, že to mám tak propracovaný, a nechal si udělat DDčko, due diligence, technický, právní, účetní, tak tohle je taková zjednodušená verze plus jako moje nějaký know-how za ty léta. A ukážu mu, jako, za co ten trh je ochoten to koupit. Jo? Mm-hmm. Takže pak se někde potkáme a tak. No. OK. Zajímavý. Super. Jdeme, myslím, že ty investiční nemovitosti tak nějak máme, nebo je něco, co by si k ním doplnil? Že je to samozřejmě strašně jako zajímavý a specifický. Je to jako specifický sortiment, no. Je to úplně jiný segment na rovinu. Nebo segment. No. Já jsem jako začátku měl i nějaký nemovitosti, kde jsem dělal velkolepou prohlídku a prostě video prohlídku, marketing a tak dále. Dokážu to udělat, myslím si, že prostě v té době, kdy jsem to dělal, tak to dělali pár makléřů, jako možná na prstech jedné ruky, kdy do toho začali dávat, který do toho dávali děj. Mm-hmm. Já jsem udělal s tím Sherlockem Holmesem, jezdění na koně a tak, a pak se s tím roztrh pytal. A mám na to takový svůj názor. No, já si myslím, že to nemovitost to neprodám. Mm-hmm. Jo, jakože prostě, že to jsou jenom načenčený. Je to spíš na majitele. Je to to, že, nebo já je to náborový aparát. Náborový aparát, že samozřejmě to, ten kupec se bez toho koně, když to teď řeknu blbě, nebo bez vrtulníku obejde, ale může se to líbit nějakému majiteli, který se dívá pozve, takže samozřejmě ono. To je samozřejmě. Ale máme, teď jsme se setkali několikrát s majitelema v kanceláři u nás, kdy majitel nás prosil, aby to nebyla prezentace makléře, ale jeho nemovitosti. No, kdy nám dokonce řekl, že by byl, jestli může požádat, aby tam makléř nebyl. Jo, ale jo, jsou na to různý názory. Jo, zase jo. Jako třeba, když jsem prodával tu farmu Beskydech, kde jsem byl jako, tam jsem si vypučoval kostým ve studiu na Barandově prostě, jo. Dokonce lokální, aby mě Moraváci jako nelinčovali, protože jsem jako původem z Moravy. Tak jak to mám jako hezky pocity. Tak vlastně jako mi řekl ten majitel, který to koupil, jako investor, že ho vybavil ten feeling, jako, že tam byl, jo, takže... Jo, je to, já si myslím, že to bude jako různý, nebo třeba to správně uchopit, no. OK. Juraj, ty jsi i jsi to hodně prezentoval, vytvářel, jmenoval se to legendární realitní tým. Ano. Jak to dopadlo? Jak to dopadlo? Vlastně je to po roce, že jo? To je vlastně přesně rok. Dopadlo to tak, že jsou dva členové týmu, s tím, že už jsou můžou být třeba na odchodu, nebo nevím. No a dopadlo to tak, že jsem rozjel dva těžký vlaky jako zároveň. No. Rozjet sebe jako makléře a rozjet jako obchodní tým, realitní tým. Mm-hmm. A já jsem si neuvědomil, že jsem to vlastně nikdy nedělal. Jsem byl taky nadšený do toho hodně energie a tak dále. Půl roku jsem se nevěnoval nic jinému, než vlastně jako být těm lidem. Zaberou hodně času, viď? Zaberou hodně času, asi měl 12. Jako. Já 12 jsem, lidí jsem měl v jednu chvíli, jo? Tak já když jsem natočil 2-3 videa na Facebook, tak mě se hlásilo 5 až 10 lidí denně. Jo, hezky. Tak jsem to pak musel stopnout, protože jako jsem byl nadšený z toho, že každý se mnou chce dělat. A zapomněl jsem na to, že třeba ty lidi nemusí mít žádnou zkušenost. Ani s obchodem, ani s realitama, takže jako to je těžký. No, prostě jsem to nezvládl, no, jednoduše, no. Tak jsem to jako dal zpátečku a vlastně postupně jsem to začal propouštět, no. A v čem si myslíš, že nastal, já děkuju za upřímnost, a v čem si myslíš, že nastal to, že jsi říkal, že jsi to nezvládnu, v čem bylo jakoby to selhání fuzu, jestli tak můžu říct, tým manažerský, jakoby pozice? Asi ten tlak, že mě okolnosti nutily to dát vlastně na vydělávání peněz, no. Jednoduše. Protože já vlastně jsem šel do realit před rokem, měl jsem nějaký budget, půlku budgetu jsem utratil za ty velkolepé videoprohlídky a tyhle ty jako cincerády kolem. No a tím, že jsem se věnoval 80% týmu, tak jsem vkládal do toho, jakoby já jsem to měl celkem vychytaný. V pondělí ráno startovací porady, motivačka, teď já budu být jako hodně motivační, jsem takový ten, miluji takový ten americký styl a tak. No a mimochodem jsem přišel na to, že lidi nelze motivovat, ale lze pouze inspirovat, tak jak to říká Baťa, a je to naprostá pravda.
Protože že někdo je prostě línej, tak prostě manažer nedokope k ničemu. Je to těžký, až to jako zaráží. A teď jsem se věnoval týmu a nevěnoval jsem se vlastně zakázkám. No. Takže vlastně jsem potom jako... Já jsem myslel, že když jako na lineu co mají dělat, že to budou dělat. A ono to tak není. Ono to tak není. Takže prostě já jsem jako na tyhle ty věci narážel, no, jako strašně. Takže možná třeba jako někde v duši jako budu někdy dobrý manažer, ale nejdřív potřebuji postavit sám sebe. Nelze jakoby stavět obojí. No. Takže jsem pak hodil zpátečku, přehodil jsem to někdy v únoru, kdy vlastně jsem pak jako, já jsem se tomu týmu věnoval, tyjo, ono se to nezdá, ale jako 12 až 14 hodin denně. Jsem řekl, od 8 od rána do 10 do večera jsem na telefonu, prostě pondělí až neděle, a normálně jsem vyhořel z toho úplně zcela, nebo jako, pak jsem takhle jako splál jak papír, a pak jednoho dne jsem si řekl, dobrý, tak na určitě prostě poslední kilo padé, tyjo, dozestavený barák, že jo, dítě doma, úplně na domenu. A tým jako vlastně minimum nabraných nemovitostí a vlastně jako žádný prodej ani jako v dohlednu. Takže jako pozor. A vsadil jsem na kartu, kterou znám, což jsem já, na své schopnosti. A hezky. A je tak dobrý je, že jsi to uvědomil včas. Je jako někdo si neumí přiznat tu sebereflexi, což si myslím, že je fun pro naše diváky, protože spoustu lidí se v tom jako plácá a nechce si, ať je to makléřina samotná, někdo zase na to není, to je to, co jsme se bavili. A prostě spoustu makléřů, jako jsem zažil i třeba v akademii, kdy prostě přišel makléř a už prošel všema možnýma školeníma a už jsem jako pochopil, jsme se pak bavili, že to nebude tím školením, že mu něco ještě chybí se doučit, ale to je jim, jo, a on si to nechtěl, jako by ten člověk přiznat. Akce prostě, jak říká Grant Cardone, jako je to o těch, on to říká i jako spoustu lidí, je to o té akci prostě, jo, masivní akce a je to tak, no. Je to prostě tak, no. Mě to jako i baví, ta manažeřina, ale spíš si myslím, že je to takový jako za odměnu prostě. Ale myslím si, že si řekl jako dobrou věc, že jsi to v sobě nezatrhnul, protože já to třeba vidím, když máme v RVIčku akademii, tak naši školitelé tam jsou všichni z praxe. Já jsem zažil jakoby x školení, když školil někdo něco, co vlastně nedělal, anebo to nedělal na takový úrovni, jako třeba někdo v tom publiku. V tu chvíli je to průser. A ve chvíli, kdy ty si ty říkal přesně, pracuješ na sobě a vychytáš ty svoje věci, už ti to nějak pojede setrvačně, tak pak si myslím, že bude fajn jako to předávat dál, ale super, že jsi to uvědomil. Jako, že spoustu lidí se cpe do něčeho, co vlastně jako neumějí třeba tolik, a pak to může být problém, může uškodit i těm ostatním, víš, jako v něčem jiném, nemyslím teď tebe, ale v tomhle směru. Je to za mě jako to, že jsi to asi zastavil sám i pro sebe, protože jsi přesně kvůli nějakým jako i rodinným a svým vyhoření, jako myslím si, že tam není nic špatného. Jo, ok. A jako na rovinu prostě jako nejsem hotový makléř, jo, když tak řeknu. Ale jako, to nikdo, ani po 20 letech. Rozumím, jako pořád jako ale vím, co myslíš, no. Překvapí, ale prostě jako nemám to tak jako odjitý, jo. Já mám odjitý začátek, ty nábory, jo. A byl jsem u více jak 80 prodejů jako činžovních domů a tak dále, jo. Když jsme to řešili v kanceláři a tak dále, a teď jsem měl hodně výživnej ten prodej do činžovních domů. Takže je to pořád jako škola. No. Neplánuješ nějaké školení na tady ty investiční nemovitosti? Heleď. Že to vypadá, že to je to, čem ty seš jako dobrý. Jo, asi jo. Já přijdu. Ne, jako, ne, že asi jsem dobrý, to asi jo. nevím, něco mám v hlavě, ale pořád si říkám, že jakoby to ROI mám vyšší jakoby při tom zprostředkování. No. Já jsem hodně školil. Tak měl jsem největší webinář pro makléře v republice, že jo, teď mě to vidělo přes 800 makléřů. Fakt? No. A to bylo kdy? To bylo v covidu? Já vím, že tam ty jsi tam stíl. To bylo listopad, to jsem i měl ten tým a všechno, že jo. Aha. To bylo vlastně listopad 2020, že jo. Aha. A ty jsi udělal webinář pro makléře, já si to nepamatuju. A webinář, já nevím, jak se to jmenovalo, nějak nábor nemovitostí. Jo, máš pravdu, ano, vím, zaregistroval jsem to, jo. No. A to jsi měl celý ty, jako bys to moderoval? No, jestli to byly 2 hodiny a 2,5 hodiny. Hele, dělal to přes 800 makléřů. A prakticky jako mě se potom jako, já jsem si musel vypnout telefon, protože vlastně týden potom mi volali lidi a zprávy a na ulici mě poznávali, jako to jako taky, až mě to jako zarazilo. Dokonce když jsem přišel na nějakou schůzku, já jsem vás znám prostě nějak a takhle. No, ale já mám v hlavě jednu věc, uvidím, no, jestli udělám nějaké jako školení, no. To je takový, kdyby to někdo
jako to promo a všechno dělal za mě, ale prostě jako to znáš, jako je to strašně moc... My to za tebe uděláme. Tak to třeba fakt domluvíme, no. Hele, RVIčko, ty s tím pomůže. Uvidíme. Já to mám stejně, já svoje školní nemůžu propagovat, já na to nemám energie, čas, no. Ale přesně. To jsem odbočil, dělám srandu. No, ale... mně se do toho nechce dávat ten čas, protože prostě rozumím, no. To radši budu se synem. Já ti rozumím. Na rovinu. Jo, a rodina nejvíc, jasný. OK, super. Takže investice máme, studený volání máme, manažerskou cestu máme. Mm-hmm. Řekni mi něco o marketingu, protože ty jsi hodně vidět. Mm-hmm. S tím, že ale co mě teda překvapilo, že jsi říkal, že nemáš tolik nemovitostí třeba ze sociálních sítí. Že ani tím... jednu. To teda jsem zaskočený, protože... Tak se jako zamysli nad tím, na koho cílem. Ty cílíš na makléře? No, a na investory, který mají gramotnost a prodají si nemovitost sami, že jo, jednoduše. Jo, vidíš. Takže vlastně jako, a to je jako i můj cíl, jako jo. Asi si mě jako může vygooglit nějaký majitel a tak dále. Ale podle mě brand v investičních nemovitostech buduješ díl. Mm-hmm. Jo, teď mám třeba v přípravě nový web. Nevím, kde tohle vyjde, ale někdy v listopadu už bude hotovej. Takže ten bude vyloženě prostě Juraj Suturis, specializace na prodej investičních nemovitostí v České republice. To tady jako nikdo nemá, takže to už mě dá do té škatulky, kde chci být. Když chceš prodávat činžovní dům nebo nějaký větší investiční celek, tak chci, aby tě napadl Juraj Suturis prostě. A to je vlastně teďkom nějaká moje cesta. Okay. Marketing, hele, tak já jako předtím, než jsem byl v realitách, tak jsem dělal v anonci a předtím jsem umýval jako číšník nádobí na Staromáku, takže mi trvalo hodně dlouho, než jsem se dostal někam do kanceláře a vlastně v anonci jsme dělali marketing, sešla jsme se tam perfektní parta, jako Petr Langer, Radana Kopová, Lenka Jakovlevičová, nechci na nikoho zapomenout, vyhráli jsme nějaký zlatý ceny, za to, co jsme dělali, použili jsme třeba product placement v České televizi jako vyprávěj. A já jsem vlastně z asistenta na nějaký čtvrteční úvazek během půl roku se dostal vlastně do takové pozice, že jsem řídil v kampaně pro anonci v České republice jako out of home. Měl jsem na starosti 40 veletrhů zhruba a tak dále. Takže velké věci. A byl jsem tam 4 roky. S tím, že mám strašně rád marketing. Jo? A teď vlastně, co dělám, tak je... Já to dělám marketing nebo nedělám. Mě baví vytvářet jako obsah a snažím se vytvářet nějaký obsah, který má hodnotu. A tak lidi tě sledujou. Máš x tisíc na Facebooku, jestli to říkám dobře. Jo, jo. Okay, takže během chvilky. Takže to marketing jako obsahový, jako jo, asi jo, asi určitě. Tak je to tak, no, tak mě to prostě baví, jo, jakože mě to baví, no. Je to vidět. To je jedna věc, je spoustu lidí, který vlastně ten marketing jedou a nebaví je to a je to na tom vidět. Hmm. Tě to prostě musí bavit. Je to tak já to nedělám třeba, hele, show. Proč dělám Juraj Suturis show? Samozřejmě mě napadlo a každý mi to říká, zmonetizuj to prostě, vydělávej na tom, ať ti hosti platí, měj tam reklamy a tak dále a tak dále. Nechci. Mě to prostě baví. To je prostě jednoduchý, jako inspiruje to lidi, mám na to zpětný vazby a mě to prostě potěší. Když někde sedím, přijde za mu někdo, řekne, hele, třeba včera v kanceláři přišel nějaký nováček, co nastoupil do Brokeru a úplně, nejste Juraj Suturis, říkám, jo, jsem Juraj, čau, pojď, jako, jo, děkuju za to, jako, co děláš, prostě. Potěší. Jako, no a to je, tak to znáš, jo, jakoby, a to je ono, jako, jo, je to, jednak je to network pro mě, to je jasný. Jasný. Ale, baví mě to, no, to něco zanechat, no. Jo, určitě. Juraj, jedno téma, já jsem si ho nechal, až se trošku rozpovídáš. Tak se to bude. Vememe ho jenom jako okrajově, protože ty o něm budeš mluvit na konferenci, na kterou jsme pozvali naše hosty. A ty si sám řekl, že se tím tvým životním příběhem jako netajíš. Ty jsi ho sám odkryl, takže ti nebaví o tom mluvit, nevadí o tom mluvit. Ty si vlastně zažil v životě nějaký pád úplně jakoby dolů a dokázal si zase vstát a jít nahoru. Jenom v krátkosti nebudem ho rozebírat, že nechci odkryvat ty věci, které budou třeba na té konferenci. Myslím si, že samozřejmě ty jsi si zažil něco, já jsem to čet, bylo to asi jako hodně, hodně jako brutus, myslím, že si to nikdo neumí představit. A spoustu lidí padne na dno jakýmkoliv jiným způsobem.
co bylo to, že jsi vstal a dokázal jsi se jako znova zase zvednout? Že to už jako nemůže být, ty jsi jestli o tom můžu jako, ty jsi vlastně, tam byl alkohol, drogy, dluhy. A to je jako podle mě jako všechno, co může být. Tak, a rodina. A rodina. Tak ty jsi jako tohle to všechno byl na dně. A najednou jsi stál, co bylo to, že prostě jsi se z toho dostal z takovýhle jako věcí? Tam bylo víc věcí, jo, jakože, ale ty hlavní bylo, že někdo, jakože jsem potkal svého anděla, což je moje současná manželka Anetka. No, já jsem byl tak jako na hraně vlastně jako i života, jo, že prostě jsem to chtěl skoncovat, protože fakt jako ty drogy tě ohoblujou, já jsem v té době bral už je herák, takže to bylo fakt jako, že jsem nemohl mluvit, jo. Takže pro mě to, že prostě teď někde stojím, nebo teď rozhovor a prostě otevírám pusu, je úplně jako vlastně zázrak pro mě. A jsem za to strašně jako pokornej. Jsem vděčný tomu, že prostě jsem v sebe našel tu sílu. A že jsem potkal jako Anetku, takže možná to bude z ní blbě, ale jsem prostě vyslal přání do vesmíru, že bych chtěl zažít lásku, no. A vlastně za dva měsíce jsem potkal Anetku. A ty jsi potkal, když se teda o tom bavíme, v té fázi, kdy jsi byl na dně? No jasně, no. Já jsem jí všechno řekl. A ona nebyla závislá nic, ona byla prostě, a tak to je teda dobrá duše. Jakože, že musela na tobě vidět, že to není úplně jako OK, asi to člověk neschová, ne, si myslím, jakože. Hele, jako, no, tak schová. Lehce schová, jo? Protože, jo, lehce schová, protože v začátku vlastně to bylo takový, že netušila úplně všechno. Věděla, že jsou nějaký problémy, dluhy jsem jí řekl, ale nevěděla asi, že tak moc jako drogy, takže jsme tam měli jednu takovou jako velmi silný zážitek ve vaně, kdy vlastně mi říkala, že se jí zdálo, to jsme asi půl roku spolu chodili, že se jí zdálo, že beru drogy prostě. Extrémní empatie. A to nevěděla do té doby. Tak já jsem vlastně se rozbrečel a řekl jsem, že jo, že s tím mám strašný problém a dostal jsem za sebe. A ona mi vlastně řekla, neboj, to zvládnem. Prostě. No prostě, to už teď se mi chce brečet. A zvládli jsme to, no. Hezky. Extrémně silný, jo. Trvalo to strašně dlouho, no. Já už teď nebudu trápit, ale je to fajn, že s těmhle věcmi jdeš ven, protože si myslím, že to spoustu lidí jako inspiruje. A nemusí ty lidi být na úplným dnu, může to být cokoliv jiného. Ale myslím si, že ty se s tím asi setkáš, protože ti ty lidi píšou, si myslím. Jo, mě píšou většinou rodiče. Já jim jako úplně dokážu jako asi pomoct. Odkazuju i na jeden svůj článek. Teď mám v přípravě knihu. Takže všechno tam bude. OK, hezky. Takže se můžeme těšit na knížku. Určitě, příští rok. Pecka. Když to vyjde všechno, teď na tom pracujeme. Včetně jakoby editorky, tak si myslím, že na léto by mohla být. Hezky. Řekni mi, jak funguje knížka, ty, když teda od toho odbočíme. Ty máš něco v hlavě? Sepisuješ to? Nebo se s někým scházíš a jako bavíte se o tom a oni to sepisují? Že vím, že existují tady tyhle... Tohle mě napadlo až po dvou letech. Protože... Takže to sepisoval. No tak já jsem vlastně... Dívej, ono jako... Ten příběh, který píšu, tak vlastně vznikl, že jsem skončil v té práci, až teprve potom jsem o tom začal veřejně mluvit, jako až jsem byl sám za sebe Juraj Suturist, tak jsem napsal jako příspěvek. A jednu lavina prostě. Tak jsem to nazval jako první díl a pokračoval jsem každý týden. Najednou šup, prostě rozhovory, Red Bull, prostě mladý podnikatel, Jirka Rostecký, a úplně šup a najednou někde vykládám svůj příběh, říkám úplně hustý. No, pak jako smlouva s nakladatelstvím. Pak jsem si vyčlenil čas, jakože se stanu spisovatelem, mimo to, že jsem dělal jako biznis a tak dále a jakože se jako napíšu knihu, tak to úplně nefungovalo. Po měsíci jsem to vzdal, to je prostě jako, nejsem spisovatel. Tak teď vlastně to mám tak, že já mám většinu napsáno a zbytek se nechce překvapit. Okay. Je to takový jako, bude zajímavý formát, myslím si, že já miluju populárně naučnou motivační literaturu. Americkou. Prostě self-made many. To jsou lidi, kteří mě vytáhli z těch sraček. Řekni nějakým našim divákům, co máš, co tě, že ty si řekl, já jsem ti do toho skočil, promiň.
To jsou ty, co mě vytáhli těch mých sraček, jenom jestli to někdo nezaregistroval, tak... Tak jsem to řekl nahlas. Jo. Já to můžu ještě zopakovat. Ty sračky. Řekni nějaký inspirativní knížky, já si myslím, že to určitě naše diváky bude zajímat. Asi tady neřeknu jako nic, co tady jako nezaznělo. Určitě Napoleon Hill, určitě... Myšlení k bohatství. To je jasný, teď vlastně i ten dokumentární film o tom. Koupil jsem si teď tu speciální edici, takže to je prostě svatý grál. Pak jsou tam určitě některý prodal své Ferrari, ale pak jsou tam jako bedlejší knížky, které možná jako diváci posluchači neznají. A to je třeba Louise Hayová. Ona bohužel před 2-3 rokama zemřela. A třeba je knížka Miluj svůj život, je to i dokument nebo film. A Louise Hayová je člověk, který hodně zpropagoval afirmace a zpropagoval sebelásku. Já na začátku, když jsem začal bojovat, tak jsem se nesnášel. Učil jsem se mít rád. A ona vlastně pomáhala v 90. letech gay komunitě v New Yorku, v Americe, kde vlastně bylo hodně to HIV pozitivní a lidi je brali jako odpad. Jasně. Jo, prostě HIV pozitivní, gay, prostě, jak Philadelphia, třeba ten film. A ona vlastně začala dělat tak jako komunitní setkání u sebe doma, kde oni tam jako přišli a ona první co udělala, že tě objala a řekla, že tě má ráda prostě. Jo, a neskutečné věci. A teď prostě, když se do toho začteš a tak dále, tak tam tě učí věci jako podívej se ráno do zrcadla, podívej se do očí sobě a řekni prostě Juraj, mám tě z celého srdce rád. Ono to není tak jednoduchý. A tohle jsem se učil několik let, no, takže třeba Louise Hayová, Miluj svůj život, doporučuji, pecka. Prostě pak je tam spousta knížek. Nejlepší obchodník na světě, Ok Mandigo, Mandino, je to Ok. A třeba Moc podvědomí, doktor Joseph Murphy, výborný. Tak asi to asi to budem pouštět. No, tak já si knihovnu, musím napsat taky. Já hodně. Spoustu z jich neznám, co jmenuješ. No, hodně čtu. Teď čtu prostě Grant Cardone, že jo, výborný, přeplesklej, ale jako líbí se mi ten Tah na bránu a vlastně jako taky je závislej. Takže tak jako, jo. Jsem abstinující závislý. To je jako, to na to nejde vyléčit, jo. No, jasně. Takže jestli, pardon, nekouříš, nepiješ, držíš to? No, jasně. A je v tomhletom jako velký riziko, že si prostě člověk dá jako skleničku a ono mu to tam přeskočí? Jo, kdybych se dal skleničku, tak jsem úplně přesně tam, kde jsem skončil. Fakt? Předtím. Jo. Dokonce i terapeuti, kteří vlastně, hodně lidí se začne abstinovat, protože jako když máš kombinovanou závislost, což já mám jako alkohol a tvrdý drogy, tak je 3% šance, že se z toho dostaneš. To mi řekl na začátku. přesně tak jsem dal ty oči, jo. Jsem se kulil, takže prostě jako dobrý. Ale je tam velký riziko, že třeba po 6-9 letech do toho znovu spadneš. Jako můžeš do toho spadnout, takže nemáš jako vyhráno nikdy, jo. A je to extrémně o tom mindsetu. Je to extrémně o tom se poznat. Já jsem člověk založený prostě na motivaci a prostě na vztazích, jako teď se svojí rodinou současnou, jako Anetkou, Robinkem, prostě tchýní a tak, takže... Super. Takže jo, tak, ten, no. Takže palce, to vydrží dál, nebo až prostě. Jo, tak hele, třeba když jsem začal, já jsem vlastně měl období, kde jsem... Každý den někam docházel, jo. Pondělí až pátek anonymní alkoholici, v neděli anonymní narkomani, v úterý párová terapie, nebo skupinová terapie, ve čtvrtek individuál a takhle prostě třeba 4 roky, jo. S tím, že prostě všechno má něco a anonymní alkoholici mají vlastně to, že na začátku nemyslí na to, že chceš abstinovat celý život, ale myslí na to, že chceš abstinovat dnes. A takhle jsem se začínal, jako chci abstinovat tuhle hodinu, tenhle večer prostě. A pak to jako jede, no. Hezky. No, zajímavý. Těším se na tvoji přednášku, vyskočím si tam tak z organizování a půjdu se na toho dělat, těším se na to. Juraj, my jsme se zakeceli, my už jsme dávno za půlkou, že já v půlce dávám křížový výslech. Takže dáme křížový výslech a pak tam mám ještě jenom pár otázek, už tě nebudu trápit. Jdem na něj. No, pojďme na to. Byt nebo dům? 100% dům. Rodina nebo práce?
Rodina. Peníze nebo postavení? Peníze. Makléř nebo manažer? Makléř. Prohlídky nebo náběr nemovitosti? Náběr nemovitosti. Životní vzor? To je těžký. Si nevíš, můžeme zdál. Manželka asi. OK. Největší tvoje slabina? Fokus. Jak to myslíš? Dokáže být jako extrémně kreativní a rozjet hodně projektů. Ale vím, že když jako se budu věnovat jedné věci, tak ji dovedu úplně k dokonalosti. Jo, takže takhle chápu. To nesem. Jo. Nejsilnější tvoje přednost? Akce. OK. A největší počet obchodů za měsíc? Já nevím, tak já jsem udělal celkem jako 4 obchody, tuším. OK, ty to máš vlastně jinak než normální makléř. Dobře, tak jinak. 0,0. Dobře, tak jinak, jestli můžeme teda největší provize z jednoho obchodu? Ty jo. Jako co pro mě nebo obratově? Celkově, obratově. Prostě kolik byla provize pro realitní kancelář nebo pro jako celková, ne to, co ti pak vyplácela? Jo, 2 miliony 300 plus DPH, no. Hezky. To myslím, že je zatím nejvíc, co tady kdo řekl. Jo? Myslím si, že jo. Mm. To je všechno. co tě na realitním trhu nejvíce štve? Vnímáš ho nějak, že ty podle mě jsi trošičku jinde než ty ostatní makléři, kteří se potkávají na těch náběrech, na prohlídkách, jsou v takovém tom denním formulu, ale je něco, když to vnímáš, nebo se potkáváš s těmi makléřemi, ti tam chodí ty hosti, je něco, co tě štve? Hele, jo, makléři prostě, no. Ale jo, já velice respektuji makléřskou profesi a teď ještě víc, když vím, jak je to hukot. Jako je to extrémně těžká vlastně, je to extrémně těžký. A mě štvou makléři, kteří prostě kradou ty nabídky, no. To jako, tak ať si to zkusej, prostě sehnat kontakty na 500 majitelů činitelních domů, už to neseženou prostě, protože neví jak. A nebo prostě to neodsedí. No jasně. Tak kdyby se zúčil prostě na medině na zkoušky, prostě musíš to odsedět, jsou to prostě desítky, stovky hodin vůbec jenom ty přípravy, abys měl kam volat. A pak ať volaj, ať ukážu, co v nich je, ať naberou jeden. Podle mě, kdo to udělal? Většinou je to tak, že tomu makléři to spadne do klína, protože předtím tam řešil pronájmy, nebo je to na doporučení, nebo kontaktuje ten člověk jako kancelář, ale to je náhoda, jako jo. A vždycky mě to naštve, když prostě vím, jaká je s tím práce, jakou s tím mám práci, a pojď to třeba někdo ukradne a vydává to za svý. Já jsem takhle třeba nabral nemovitost, to bylo před relativně brzo, před půl rokem, 3/4, za 360 milionů. Jenom půl roku, nebo 4 měsíce, dobře, jsme řešili smlouvu. Nevýhradní. Bylo to na Praze 1. A NDAčko, prostě zprostředkovatelská smlouva. Já jsem připravený úplně, jak to bude. A mi je jasný, že prostě, když to posíláš jako velkému hráči, tomu investorovi, tak on prostě má domluvených x spoluprací, že to posílá svým kamarádům prostě, že jo. A pak když to oni zprostředkujou, tak prostě tomu nezabráníš. Ale prostě, co dělá ten makléř, on skopíruje jak idiot ten text prostě a dá to jako do nějakých skupin na Facebooku nebo ti to posílá mailem. To mě vytáčí, no. Chápu, chápu. Jako, jo, to mě, jo. Jo, prostě. Ne, rozumím ti, naprosto s tím souhlasím, jo. Cashflow, jak se učil hospodařit s penězi? Máš nastavený nějaký, protože předpokládám, že když jsme se bavili o tom nějakým období, tak ty peníze nebyly, že jo, nějaký se dlužili. Teď se ti daří, tak spoustu, já to vidím u nováčků, že spoustu těch lidí jenom vydělá větší peníze a najednou je za chvilku nemají. Jak to řešíš ty? Máš nějaký jako na to systém, nebo to necháváš být? Víš, co jsem udělal? Já jsem všechno poslal manželce. To je dobrý řešení. Jo, protože lidem, kteří... Doufám, že na tohle nebude koukat moje manželka. No a vlastně jako snažím se po tu částku, kterou jsem vydělal, nejít. To jako, já mám, jo, že neustále vydělávám, aby to nebylo na ty denní náklady. Já teď mě hodně peněz dávám ještě jako do baráku, to musím jako, chci to dodělat. Ale už bydlíte další dobu. No bydlíme, ale tak já jsem to postavil jako těma rukama, jako, no, takže 120
per víkendu, nebo kolik to bylo. Takže teď vlastně se dělá exteriér, jako plot, jo, terasa, tak a tak prostě to jako je spoustu peněz. No, ale cash flow, no tak jako snažím se takhle, no. Samozřejmě jako si dopřávám, že si říkám, když dělám velký obchody, že jo, tak prostě jako si zajdu do sauny a tak, ale potřebuju to. Potřebuji být fresh, jako nemůžu tam přijít. Čiže jako... to si dopřáváš, že uděláš obchod za 2 miliony a jdeš do sauny, jo? Já jsem si vlastně koupil jako 5 knížek v bazaru, no. Ale pozor, teď to nechci zlehčovat. Jestli ti to vnitřně naplní, tak proč ne? Jo, a šel jsem na velmi drahý školení. Jo, jako jo, to, jo. To co jsem jako nejvíc šel. A vlastně jako nový web, tak dejme tomu, jsem z toho ukrojil jako 200 tisíc. A zbytek vlastně si začínám vytvářet svoje jako realitní portfolio, protože chci vlastně vstoupit do finanční nezávislosti. To je vlastně ta moje vize. Neskutečná síla vize, že jo. Vlastně do 4 let jakoby chci odejít do důchodu. Do 4 let chceš odejít do důchodu? Jo, jo. Možná to bude dřív. No. Hezky. Takže bych jako potom nedělal, ale nechci, aby můj čas byl vykoupený penězi. Uh-huh. To je můj cíl. Tak jako, já jsem 9 let řešil závislost a dluhy. Uh-huh. Vyřešil jsem to. A teď vlastně mě je 34, tak do 38 chci mít vyřešený peníze, ať už to nemusím nikdy řešit. Hezky. Já myslím, že to je hezký na závěr. Jestli chceš, úplně nakonec můžeš něco komukoliv, cokoliv scházat, pokud ne, tak to můžeme uzavřít. Tak já bych se zeptal tebe. Jo, dobře. jestli vytváříš jako svoje nějaký realitní portfolio, nebo to máš založený celý na aktivní složce podnikání, což jako je příjem z kanceláře a jakoby z tvýho obchodu. Myslíš realitní portfolio jako moje zakázky? Jako nemovitosti, do kterých investuješ ty. Jo, takhle, promiň. Jo. Jasně. Já jsem to vlastně měl tak, že já jsem vlastnil pár nemovitostí, že v realitách jsem od roku 2008. Tak říkám, že bych byl špatný makléř, kdybych neměl investováno, nebo bych neuměl hospodařit penězma. Naštěstí mě rodiče vychovali nějak, že vím, nebo uměl jsem se k tomu postavit, že se od začátku vydělávali celkem slušný peníze od těch 18 let. A takže ty nemovitosti jsem nějaký měl a já jsem musel skoro všechny ty nemovitosti vlastně prodat, protože jsme s manželkou šli do biznisu, koupili jsme statek, který pronajímáme na svatby. Jo, a který stál jako hodně, hodně peněz. Ještě jsme přesáhli jako vůbec to, co byl jako rozpočet. Takže tady já mám nainvestováno hodně, plus samozřejmě ještě někde řešíme třeba koupit něco, postavit. Mám kamaráda, s kterým tímhle ho zdravím, který má stavební firmu, takže nějakým způsobem tam spolu fungujeme, kde já jsem tam takový jako tichý společník. Takže spíš teď nedržím tolik, jako jsem držel předtím, že jsem třeba 3-4 nemovitosti měl, ale teď jedeme spíš ten obratovej, no, kdy to dává nějaký smysl. Protože já jsem prostě měl problém s nájemníkem, nebo problém, prostě mě nebavili ty nájemníci. No. Byl to hezký pasivní příjem, i jsem třeba nějaký byt koupil na úvěr z části, že jsem prostě s tím fungoval a vlastně já jsem třeba bydl v nájmu a vlastnil jsem prostě 4 byty nebo 3 nakladně a sám jsem bydl v nájmu, ale furt mi to dávalo smysl, 2 jsem měl hotové, 1 jsem měl z části úvěr a prostě jsem si to uměl jako spočítat, já jsem zase přesně se učil od těch lidí, který to řešili. Takže jo, a myslím si za mě, hele, já jsem zkoušel investovat do Lega, zkoušel jsem investovat do všech možných věcí, mě to jako nic moc neříká, leží to doma na půdě, teď jsem nějaký prodal, protože mě to vlastně nebaví. Do Lega. Jo. Takže oni jsou jako různý limitovaný edice a tak dále, ale prostě, jasný, tady spoustu věcí. Ale mě dává hlavu a patu ty nemovitosti. Za prvý tomu rozumím, aspoň si to myslím, a za druhý, a se mi nestalo, že bych někdy udělal nějakou botu. Ono to přijde, věřím, doufám, že ne. Ale jsem připravený na to, že může přijít nějaká nemovitost, kde se něco prodělá. Nějaký školní. Jo, nějaký školní, ale tak jsem na to připravený. No. Takže dobře. Takhle odpověď na tvou otázku. Super, jo. Dobrý. No možná něco zkážu posluchačům, divákům. Věřte si. Zamyslete se někdy nad tím, jako co opravdu chcete a založte si na tom tu vnitřní motivaci. Tak to mám třeba já, mně to jako funguje a dokáže to obrovský věci, no. Hezký závěr. Juraj, děkuju. Bylo to moc příjemný. Na VR se můžete těšit, a 8.11., jak jsme říkali, na realitní konferenci. A my děkujeme, že jste nás sledovali až do konce. Mějte se krásně.